pro mé srdce nejbližší v této inscenaci je černý humor, který vychází ze situací, které nám děj poskytne. Zároveň se docela bojím, protože nás čeká spojování lidského faktoru s technologiema. A ačkoliv se všichni strašně moc snažíme, tak musíme být velice trpěliví a pozorní, aby se náhodou někomu něco nestalo, protože jinak by musel skončit v koláčku. Já myslím, že je to fakt taková hrana. Tak jako vždycky je to všechno o těch správných mírách, tak tady si myslím, že bude nejtěžší udržet tu hranu. Jako úplně bytostně ta paní Levitová je vlastně super v tom, že opravdu přináší nějaké jako velmi komické prvky, ale zároveň nese hodně informací. Ten Sondheim je specifický oproti Andrew Lloyd Webberovi tím, že popisuje řeč hudbou a je to pravděpodobně asi jedno z nejtěžších děl hudebně, co jsem kdy dělal. Myslím si, že to bude za režie Jurka Černíka báječný muzikál, musím to zaklepat a věřím tomu, že si to divák najde a že to bude mít úspěch.